Hezký den, milí diváci, vítám vás u březnového setkání se starostou. V následujících minutách si budu povídat s Michalem Kozárem, starostou Jindřichova Hradce, o všem aktuálním, co se v současné době ve městě děje. Pane starosto, hezký den i vám. Dobrý den. Pojďme si jako první téma vzít intenzifikaci čističky odpadních vod v Jindřichově Hradci, protože město vypsalo výběrové řízení na zhotovitele, tak o co půjde? Jedná se o opakované výběrové řízení na zhotovitele, kdy vlastně se snažíme dosáhnout intenzifikaci vlastně technologie a celkovou změnou toho, aby jsme splňovali limity, které jsou na čističky odpadních vod kladeny. Mělo, když to dobře půjde, mělo by se to snad povést a v červnu bychom mohli vědět vítěze výběrového řízení. Jaké tam potom budou další termíny na tu samotnou stavbu a případně na nějaká povolení? Co se týče povolení, ty už máme dneska. Samotná stavba by měla být realizována v průběhu roku a půl až dvou let, podle toho, co ještě se může v průběhu stavby objevit. Mělo by se potom, vlastně požádá se po ukončení a zkolaudování, požádá se o vydání nového povolení, kdy už bychom měli právě splňovat veškeré limity, které jsou potřeba. A dokdy platí teď povolení vlastně na fosfor? Stávající povolení nám platí do konce letošního roku. Budeme vést jednání, až bude ukončeno výběrové řízení, abychom si prodloužili tohleto povolení. Věřím, že krajský úřad v tomhle ohledu bude vstřícný, přeci jenom nejedná se o jednoduchou zakázku. A druhou důležitou zakázkou je také oprava střechy budovy obchodní akademie. Tu sice zřizuje kraj, ale ta nemovitost patří městu, je to tak? Ano, ano, jedná se o naši nemovitost, taky se jedná o opakované výběrové řízení. Tady byl důvod, proč to opakujeme, že když jsme ho vypsali prvně, tak se nám nikdo nepřihlásil a museli jsme to zkusit letos, kdy už jsme byli úspěšní, takže se ta stavba bude realizovat, je naplánovaná na období vlastně letních prázdnin, kdy by mělo proběhnout komplet celé. Takže tam žádné omezení ve škole nebude v rámci vyučování? Nemám informaci o tom, že bychom měli omezovat výuku, byť se zahájí už, pokud vím, částečně v červnu, ale nemá to přímý dopad. A v rámci oprav obchodní akademie se bude renovovat i nápis u vchodu. O jaký nápis jde? Jsme byli upozorněni na skutečnost, že vlastně na kamenném průčelí vchodu je umístěn nápis projektanta a stavitele. A v rámci vlastně plánování té rekonstrukce by došlo i k obnově tomu nápisu, aby byl viditelný, aby to bylo vidět a mohli se na to vlastně obyvatelé podívat, případně i návštěvníci. Taková perlička. A když zůstaneme u těch oprav, tak vlastně v plánu také renovace fasády na Domu 160 na náměstí Míru. To je z jakého programu se to bude opravovat? Jedná se o majetek ve vlastnictví města. Celkově stav ty fasády i vlastně těch bočních částí je už de facto ve stavu, kdy to vyžaduje fakt nutnou rekonstrukci. Proto jsme i přistoupili k tomu, abychom to zařadili letos do rozpočtu a budeme to realizovat z našich zdrojů, ale rovněž jsme požádali i v rámci programu regenerace, obnovy kulturních památek, abychom měli spoluúčast státu. Vypadá, že by to mohlo vyjít a tudíž by tam byl příspěvek ve výši asi 600 tisíc. A jak to všeobecně vypadá v Jindřichově Hradci s opravami takovýchto památek? Tyhle opravy probíhají, občas jsou to ve vlastnictví města nebo jsou v soukromém vlastnictví. Vesměs se ty majitelé snaží to realizovat tak nějak systematicky podle toho, na co jsou zdroje. A na druhou stranu my se tomu snažíme právě přispět i tím, že žádáme na ministerstvu kultury pro o peníze, které by sloužily na obnovu městské památkové rezervace. Následně potom, podle toho, kolik máme přidělených prostředků, probíhá ještě interní posouzení jednotlivých žádostí a snažíme se vyhovět co možná největším rozsahu podle toho, jaká je alokace. Takže i soukromníci, soukromí majitelé dosáhnou na nějakou dotaci určitě? Určitě, určitě. Když to vychází, tak se snažíme a splní podmínky, které jsou kladeny na ten program, tak se snažíme to podpořit, protože přece jenom i ten vizuální sled města je důležitý. A pojďme teď, pane starosto, od památek na sídliště Otín. Tam se bude opravovat komunikace, chodníky, co je v plánu?
Tam bude v plánu, nebo je v plánu, druhá etapa pokračování vlastně opravy dešťové kanalizace, veřejného osvětlení. Jedná se o pokračující projekt, který už byl zahájen v minulém období. Provádět ho budou jindřichohradecké montáže, které vyhrály výběrové řízení. Co se týče zásahu nebo omezení, která tam proběhnou, tak se netýká hlavní komunikace, spíše příjezdových komunikací, ale to bude v rámci samotné realizace řešeno sotovita a všichni budou včas informováni o tom, nakolik se jich to dotkne. Vzhledem k tomu, že už podobnou akci minulosti absolvovali, tak vědí, jak to zhruba vypadá. Není to zase až tak velké omezení a do budoucna to bude určitě lepší, přibydou nové světla v rámci veřejného osvětlení, bude vyřešena právě i bude vyřešen svod dešťové kanalizace plus prvky, které se tam případně objeví v rámci sotovení stavby. A v jakém časovém období se bude tam pracovat? Bude se pracovat vlastně od 9. května do 29. září. Na posledním jednání Rada města také schválila prodej kamenných prvků ze hřbitova svatého Václava. O co jde v tomto případě? Proč se ty prvky budou prodávat? Jedná se o prvky, o které nejeví zájem ani muzeum, ani jiný subjekt, který by je potřeboval z hlediska historické nebo kulturní hodnoty. Máme je uskladněny v souvislosti s provedenou revitalizací daného prostoru, ale projevil o ně zájem soukromní, který by vytvářel na základě jejich, myslím, že je to umělecký kovář, který by vytvářel boží muka nebo případně jiné skulptury, které by měly další využití, což považujeme za přínosný i z hlediska toho, že vlastně dneska je to jenom uskladněné, dneska to nějakým způsobem nevyužíváme a ani my sami nemáme pro to další využití, takhle by se těm kamenným prvkům dechnul nový život a mohli by sloužit nadále veřejnosti. A jakým způsobem ji budete prodávat a mohou se přihlásit třeba i další zájemci? Určitě je navržená cena 500 korun za kus a počítám, že to bude formou oznámení na úřední desce. Dobře, já bych se teď chtěla přesunout ke studii změn Weigar. V jaké fázi se v současné době nachází? V současné době se nachází před veřejným projednáním, které proběhne 17. dubna od 16:30 v kinosále Kulturního domu Střelnice, kde vlastně architekti, kteří zpracovávali studii, budou představovat výsledky a návrhovou část. Rovněž bude vedena diskuze nad případnýma připomínkama, které můžou podávat buď to písemně nebo elektronicky. Obyvatelé, máme to i zveřejněné na stránkách. Rovněž počítám, že asi nějaké podněty dorazí a určitě ta diskuze bude přínosná pro všechny. Mohl byste už teď říct něco, co třeba vyplynulo z té studie? Studie se zaobírala zelenýma plochama, vodníma prvkama, způsobem organizace dopravy, je tam toho hodně. Mapovala trasy, kudy vlastně obyvatelé se pohybují po sídlištích, které jsou ty nejoptimálnější trasy, jakým způsobem třeba by se měly do budoucna změnit chodníky. Co se týče dopravy, tak se zpracovává i varianta vlastně polozapuštěného parkoviště v rámci podkovy, což by mohlo odlehčit, kde by měly přibít třeba záhonky nebo některé kulturní prvky. Je toho strašně moc, je to docela poměrně rozsáhlý projekt. Na druhou stranu, v případě, že se povede najít obecnou shodu nad tímto řešením, což věřím, že se povede, tak to vytváří předpoklad pro budoucí kroky, kdy už budou na sebe navazovat. A stejným způsobem budu rád, když budou zpracované další sídliště, abychom v rámci, ať už to bude realizovat dokoliv, dodržovali určitý postup. A které třeba přijde na řadu příště sídliště? Vlastně od pololetí by mělo přijít na řadu sídliště Hvězdárna. Kdo vlastně všechno se podílel na přípravě té studie? Že probíhalo i dotazníkové šetření mezi obyvateli? De facto zapojením byli zaměstnanci městského úřadu, architekti, kteří byli vysoutěženi, obyvatele sídliště, městský architekt, široký spektrum. Já musím říct, že fakt hodně
lidí, kteří to zajímalo, probíhalo i vlastně pochůzky přímo na místě, taková ta, bych to řekl, vycházka, která měla za cíl pozbírat ty jednotlivé podněty. Vy osobně jste s tím výsledkem spokojen? Jste už jste měl možnost tady nahlédnout? Měl jsem možnost, obeznámil jsem se s tím a přiznám se, že se mi to líbí. Představuje to určitý posun k tomu, jak bychom mohli vnímat tu určitou část města. Když jsem před chvilkou zmiňovala radu města, tak ta na posledním jednání také schvalovala přidělení dotací na kulturní a zájmovou činnost. O jaké peníze jde a komu jsou určené? Jedná se o peníze pro spolkovou činnost, pro, tak jak bylo řečeno, kulturní. Máme tam dvě opatření. Jedno je celoroční činnost kulturních a zájmových organizací a opatření číslo dvě je mimořádné jednorázové kulturní a společenské akce. Do stanoveného termínu, který byl do 10. února 2023, bylo podáno 35 žádostí. Jedna byla doručena až po termínu a v rámci opatření 1 jsme podpořili 20 organizací, kdy celkem se rozdělilo 423 tisíc, ale vzhledem k požadavkům, které byly a alokaci, tak bylo přistoupeno k tomu, že vlastně je plněno zhruba z 85%. V rámci opatření číslo 2 se podpořilo 14 akcí a přerozdělilo se cca 150 tisíc korun. Když vemu třeba společnosti, které byly, nebo zájmové skupiny, které byly podpořeny, tak je to třeba Československá oběc legionářská, divadelní společnost Jablonský, Klub historie letectví, pěvecký sbor Smetana, obec baráčníků Kunifer, Propolíkno, v rámci jednotlivých akcí Festival národopisních souborů, Květinové odpoledne, Děbulínský divadelní festival, Klub Jímka. Takže je vidět, že v Jindřichově Hradci se toho letos bude dít spousta a město také se rozhodlo podpořit dvě větší akce. Tou jednou je Jihočeský festival Concertino Praga a potom tradiční opera na zámku. Tak jakými penězi podpoříte vlastně tyto kulturní akce a kdy třeba se budou konat? Co se týče předmětných kulturních akcí, tak Concertino Praga je už letitá záležitost, ostatně rovněž i opera. Podpoříme, když vemu první operu, tak tu podpoříme částkou 300 tisíc korun. Konat se bude 26. srpna na zámku, na třetím nádvoří. Měl by se hrát Nabucco, v rámci protagonistů měl by být hlavním Franz Havlata, který je jedním z předních opěrných zpěváků, tak věřím, že ta akce bude povedená a určitě se jí zúčastní hodně lidí napříč republikou, že to nebude jenom naše místní záležitost. A co se týče koncertina, tam se na tom podílíme ve spolupráci s Českým rozhlasem. Za město se podílíme částkou 200 000 korun, která slouží na úhradu nákladů spojených s bytováním pro účastníky. Je to taky moc povedený a myslím, že ta návštěvnost bude hodně vysoká a bude to určitě krásný spetření jako poslednému období, kdy se to nemohlo úplně. Pane starosto, když se vás zeptám osobně, co vy a vážná hudba nebo opera? Já to mám malinko jinak, vyslechnu si to, ale není to úplně žánr, který bych vyhledával. Na druhou stranu je samozřejmě rozdíl slyšet to v rádiu, nebo případně naživo. Naživo je vesměs vždycky ta projekce podstatně lepší a člověka vtáhne. Určitě. Teď na závěr jsem si nechala Dny města. Jestli byste mohl diváky Jindřichohradecké televize pozvat, kdy se budou konat, kdo přijede a také seznámit s rekordem, o který se pokusíme. Já bych to nepoplet, tak si s dovolením trošičku i pročtu. A konat se budou od 2. do 4. června. A v rámci hudebního programu na náměstí Míru vystoupí Tata Boys, v sobotu pak Budvarka, Lenny, ABBA Revival a v neděli bude hudba Hradní stráže. A v sobotu taky bude doprovodní program Muzeu fotografie. A v plánu je módní přehlídka jako vyvrcholení soutěže, kterou pořádá Dům Gobelínu o nejlepší textilní model s motivem Jindřichova Hradce.
Dále pak bude na nádvoří muzea a v parku na 15. poledníku program divadla Kubko a ještě další různé aktivity pro děti. V sobotu by měl proběhnout i charitativní bleší trh v Husových sadech, který organizuje hospic svatýho Kleofáše. V neděli pak zakončíme v akvaparku právě pokusem o rekord. Rekord se ponese ve stylu rozmarného léta a v pruhovaných tričkách se pokusíme shromáždit co největší počet lidí. A co se týče obrazce, který se bude vytvářet, tak to s dovolením ještě chvilinku ponechám v tajnosti. Kolegyně na tom pracují, já už sice takže nepůjde vím. Jenom o tom stát kdekoliv v akvaparku? Ne. Tak pracují na to, mají to relativně vymyšlené, ale prozatím bych ještě nerad předbíhal. A věřím, že bude dostatečný počet účastníků, že se nám rekord povede. V rámci toho, co bych asi mohl prozradit, je tam myšlenka, že bychom... To by určitě mohlo diváky zajímat, tak to prozraďte. S kolegy místostarosty asi točili pivo pro těch, kteří dorazí, případně limonádu. Ještě ladíme, kdo co koupí a jakým způsobem by to bylo, aby to bylo takový veselější. Při tom čekání ve frontě se dá i popovídat, dá se nějakým způsobem cokoliv probrat. Zkusíme se tímhle stylem zapojit i my, aby jsme byli, jak se říká, něčemu platný. Dobře, tak já vám moc děkuji. Sice vlastně červený je ještě daleko, ale ono to rychle uteče, takže se tam určitě všichni setkáme. Děkuji vám za váš čas a za odpovědi na mé otázky. Přeji hezký zbytek dne. Děkuji také. Mějte se krásně. Milí diváci, vám děkuji za pozornost a budu se za měsíc těšit zase u dalšího setkání se starostou. Pokud se budete chtít na něco zeptat i vy, stačí, když dotaz zašlete na e-mail jhtv@jhtv.cz a já se potom ráda zeptám za vás. Hezký den.